How old are you? Where are you? Phasmophobia je indie survival horror hra, která se svým vydáním ke konci roku 2020 stala nejprodávanější hrou na největší herní platformě Steam. Ve hře se ocitnete v roli lovce duchů, podobného jako můžeme najít v pochybných pořadech na Primazoom po 10. hodině večerní, který má za úkol identifikovat paranormální aktivitu na různých místech. Na pomoc si můžete vzít až tři kamarády, některé lokace jsou tak velké, že se bez nich téměř neobejdete. Hru můžete koupit za pouhých 12 euro a nepotřebujete extra výkonné zařízení na její pohodlné hraní. Pokud ovšem neplánujete hrát hru ve VR, pro které má hra plnou podporu a zážitek tím zintenzivňuje o stovky procent. Jak vlastně hra probíhá? Začnete tím, že vyberete lokaci a nakoupíte potřebné vybavení na identifikaci ducha, jako je teploměr, kniha nebo EMF čtečka. Po načtení hry se ocitnete ve své dodávce, kde se dozvíte bližší informace o místě a duchovi. Postoupení do domu začíná ta pravá zábava. Hra totiž snímá váš mikrofon a duch reaguje na vaše mluvení. Nemusí být nutně hned agresivní, proto ho můžete zkusit například požádat, ať vám o sobě řekne něco bližšího skrze nástroj zvaný Spirit Box. Můžete ho naopak zkusit vyprovokovat, aby ukázal svou přítomnost. Yo, retard, can you do something? Blik, blik, blik. Co to? Leze po zemi. Ono to leze po zemi. Jde za tebou. Jsem mrtvej. Pomocí duchové interakce s různými nástroji a předměty, jako jste teď viděli, musíme odhalit, o jaký typ ducha se jedná. Ve hře celkem 12 odlišných druhů a každý se chová jinak a reaguje na rozdílné podněty. Duch se v domě pohybuje po celou dobu, ale většinou ho nemůžete vidět. Boj o přežití nastává v moment, kdy začne lovit. Duch zamkne všechny dveře ven a vaše baterka začne vynechávat. Tento moment jde po vás. Musíte se buď to schovat, nebo před ním utíkat dostatečně dlouho. Na nejtěžší obtížnost může lov trvat i celou minutu a není nijak omezené, jak často může nastat. Hře bych velmi pochválil atmosféru a zvukový design, který je zpracován bravurně. U hry jsem se bál po dlouhé hodiny a královsky jsem se bavil v karanténě. Hra má trochu horší grafiku, ale to jí můžeme prominout, když vezmeme v potaz, že většinu hry dělal jeden jediný člověk. Hra je také stále ve fázi Early Accessu, tudíž nenabízí ještě tolik obsahu, kolik by mohla. Tím se zkracuje doba, po jak dlouho vás hra bude bavit. Ve hře už mám přes 30 hodin a už mi začíná připadat trošku repetitivní. Jak jsem už ale zmínil, hra ještě není úplně ve své finální podobě, takže si myslím, že můžeme očekávat přidání dalšího obsahu. Pokud jste ostřílený hororový veterán, hra pro vás možná bude trochu méně zábavná, ale pokud jste strašpitel jako já, můžete se těšit na dlouhé hodiny zábavy.